vás tady přivítat na 21. ročníku Traktorádě Jirka Urodnic. Letos jsme se rozhodli, že dnešní letošní traktoriády obohatíme i jízdou pionýrů. Kůžovou 144, 194, 102. Tady máme takový lehký slalom. A teďko asi do toho couvat nebudeme, vynecháme takovou tu garáž a pojedeme všichni za sebou. Tady jsou želvy, tady jak je Tomáš, jsou takový želvy. Teď každý závodník musí přejet pravým a zadním kolem. A nebo aspoň tím pravým předním. Takže to musí přejet, nejlépe obouma. Za to je penalizace. Když to nikdo nepřejede, jsou to i čtyřkolky, takže bacha, ono to vyhazuje. No, bacha na to, že byste mohli padnout na ten bod, takže to opravdu je takový... No. Tak Tomáš dělá najetí do garáže proběhlo, byla vlajka nahoře, Tomáš odjíždí a výjíždí do slalomu. Láďa nepojede do garáže a kopíruje dál. Tak Tomáša máme ve slalomu, je tam taková malinká nějaká šikanka, je tam okolo, ano, přesně tak. Tam je to bacha, ono je to malinko nakloněná ta trať na ten kopec, tak aby se nám to tam nějak nepřekotilo, opravdu, ale koukejte přesně všichni, kde jedete a ono si myslím, že to snad pochopíme, že se to pak opíše, že už to bude dostatečně vidět. Tak, Tomáš je ve spodní části slalomu, tam to bude klasicky, to, co tady bývá každý rok, nahoru dolů. Tak pěkně to tam opisujte, aspoň s těma čtyřkolkama, to je v pořádku, že to tam pěkně naznačíte, aby to bylo viditelný. Ty čtyřkolky, ty to tam aspoň promažou, ano. Tak, tady přes ty želvy, přesně tak, tam je to takový, jakoby, říkám, tam by to mohlo nakopnout, tak proto i tu helmu, chceme tu bezpečnost. A dýchejte tyko zhluboka, protože krásně se můžete nadechnout té nafty a toho benzínu spálenýho, aby se vám lépe dýchalo, protože to je opravdu kvalitní materiál. Tak a teďka Tomáš
by mohl jet buď přes, ale teď Tomáš rozhodl, že nepojede přes louži. Tomáš to objíždí tím způsobem, nepojede přes louži. Láďa taky ne, Láďa to má zakázaný od majitele. Takže Láďa musí taky objet. Takže tady si můžete teď rozhodnout, buď tak nebo tak. Buď tam bude ta louže, nebo tam nebude louže. Tohle to je ta objízdní kolečko, kde vlastně nepojede to louží. Takže tam to vlastně bude takhle vypadat. Zajímavý to potom bude z toho louží. Dáme koukám, že máme takový nějaká formule, to poletí. Jo, a Tomáš zase se nám pomalu blíží k cíli. Je to na baterku, no, tak. Ty vole, tak to kají vypiju. Hele, jedem. Máš to pěkně naštudovaný, máš to. Kategorie Press a dál to pokračovalo P62, P63, M6 a pak velice rozšířený na velice... Asi nám to utopil. Výborně, potles. Potles, protože si to zaslouží, vletěl tam první. Slibuju, že nebudu pít. To si říkal teďko asi to motor. Asi si to trošku šňupnu. Asi maličko. Aj. Takže pomálu. No a máme ho zpátky na scéně. Tak mu zavacestujte ještě, pěkně mu to aspoň začalo troubit. Speciálu a není opatřený závěsem, tudíž tak popočítáte zadní kola. Takže když budete mít nějakou buginu nebo něco, prostě zadní náprava. Jinak a teď už je to v pořádku. Je to obchodní značka, která vyrábí snad úplně všechno, ledničku, pračku, auto, že to funkční. Jdeme předsedu. Takže jde si to Michal umazá. Pěkně se vymákal. Ale když chcete zvítězit, musíte do vody. No, je to rychlejší jako pro tohle zase, takže dobrý. Stefane. Vypadá to trošku stopnul, ale nedivím se mu, protože ta trať ještě tak zavějící. Mačkneš, jdeš. Řezí Žinkovi. Je tady poprvé. Jaká je vaše taktika? Plnej plyn. Tak uvidíme. Tak a mám mít bílou vlajku. Teď se tam a vyrážíme dál. Eliška si pojede klidnějším asi, ale já si myslím, že to rozjede. Truhlářské práce, 4kolky Polaris Plzeň, Marius Pedersen AS Televize, Svistaje, zhruba časově. Číslo 23. Jo, prostě takhle musíme to udělat, protože ty pionýři byli... Do zákulisí traktoriád, tak současné době se někde Sokolova je konkurenční traktoriáda, takže vážíme si toho, že Jarda přijel
to nevysvětlal, tak možná, no. Tak to jdeme umazat. A že tyhle strany, kdyby se museli najít. Takže louží projel, takže taky to tleskáme. Všichni známe pohádku Jen počkej zajíci. Tady vidíte takovou oteckou odnož. Tak teď se dávejte bacha. Já si nemyslím, že lidi tady mají zůstat museli vytlačit nebo co. Teď bude tam vlastně vidím, máme tam vypneme. Asi nevím, tak dáme to dobře. Ještě to bude. Tak tohle to bylo pro diváky. Držte to mezi. Až projedeme tou vodou, takže bychom to o to. Pěkně. Tam je vidět ta síla toho stroje, takže tam tento proletí úplně jiným způsobem než ty. Tady Petr zvítězil, tam si tu vodu musí vychutnat a je tam, Jede pod taktikou Petra nebo Budka. Bacha na to, ujíždí to. A dávajte hlavně tu bezpečnost, aby tam byla dodržená, protože to bychom chtěli, aby se nic nestalo. Takže bacha na to. A dostal jsem informace Elmině, že i traktora Dolhotka Úradnic naštívili známý osobnosti. Je tady někde Václav Matějovský. Toho určitě znáte z televize. Počkej, já to vidím, může se na chvilku ke mně. Pár slovíček taky. Mohli, určitě jo. Určitě dáme sponzory. Takže Ahoj, dejte ten lístek, růžový zájem. Dáváme to lístek sponzory a když to nedopadne, nenajdeme 12, tak vyhlosujeme náhradníka. Tak vyhodnotí, přesně tak. A pak máme... Potřebuji zachránit. Chceš to zkusit roztáhnout? Myslím, že to nedosáhne. Někdy to přímo. To už nepojede. Já to ještě zprovozním. Já? Tam, růžový 12. Růžovou 12. Když tak věříte to tam těm lidem v tom stanu, jestli náhodou nemají takový růžový 12. Tak a my jsme tady měli průjezd vodou od Pídi. Bylo to taky lehké, ale pěkně projel, takže já si myslím, že si taky zatlouží potles. Potleskáme mu taky. Brnkačka, jestli takzvaně nohy nenamočí. Takzvaně na pejska. Na pejska to vzal.
pejpou přímo od ufonů. Vložený závod pionýrů, ale Radek si to přemýšlí, co tam zavod nám dá. Řekli, že připnul předek. No, chce popás. Radek na to má i plážovou obu. Uvidíme, jestli si to ušpidní. Myslíš, že pojede přes vodu? Jo, už je to našikované. Je to našikované. Jo. Tak jo, zatleskáme taky. Malým to okape, ale ono to bude skvělý. Takže vidíte, ono se nebojí. No, takhle paráda. Takže všechny tyhle účastníky chceme podpořit. A tuhle ty všichni vlastně budou startovat z takového můstku, jo. 3, 2, 1, start! Jo, to tam máme ještě nějaký skokácký můstek, to jsem ani nevěděl, že to takhle budou přeskakovat. Takže roztlačit stoje, závodníky se roztlačujou. To právě nevíme, protože vlastně to se dozvíme vlastně až cíli. Než tam dojdou, tak bychom mohli ještě další. Modrá 89. Takže 3, 2, 1, start! Zase skok. Drž do mě, pojď! Malinko nám pokořeno. Ale tady to znám, to jsem měl podobný problém, tady to potom. Tady to potom. Malinko na kolení nahoře. Ale se to malinko zamlčuje, člověče. To bude mít metrou předavku. A ještě asi nepojede. Oni nedisponuje s tím převratným zařízením. Takhle teďko ho máme do vodičky. A ještě do toho říkáme. Vyklepeme žabku a jedeme dál. Ne, to byl mobil. To byl mobil, tak on šel potom nejde. Tak to byl Radek Tysl. Průjezd vodní lázní. Jinak v současné době do z těch modelů strojů dávají motory Lamborghini. To už se snad ani nevyrábí. Takže Honza teď teda provádí tady nějakou vysokou pilotáž. Co se stalo? Co se tam stalo? Nejsou kvality, nebo došly, nebo? To je trošku nedovolený způsob boje.
No jo, ale já si myslím, že už to s tím nezachrání stejně. A kdo ho vytlačí až do toho cíle teda? No nejde to. Tak nic? Něco se tam seklo. Ježišmar. Potlačky, jestli teda pomalu, ale jo. Podpoříme ho. Vlna. Tak. A nezbývá nic jiného, než do těch straček. Tak mu zatleskáme. Musíme to vonet tam. To nevadí, ale to Máka impulze, ale tak právě to bylo dohody. Tak podpoříme Radka, potlesk taky, projel to, vyjel i nahoru, takže nemusí vystupovat do těch hoven, ale... Koští hrozí. Ale ono to asi chytne. Tak co? Se vám dáš nevede stát? Zenda dal vodu. Takže nenechal se had zahambit. Přesně, takže on to si schovával. Ono to bylo fikaný, člověče, to ví. Ale zase zmastil tráť. Pane Bože. Já jsem to viděl. Přijal, jsem projel době. Tak aspoň jsme naučený. Takže 3, 2, 1, start! Takže máme druhý závodní, vložený závod těch pionýrů, kluci na startu, je mezi nima taky žena, jo? Takže na samotný závod. Takže kluci, jste všichni ready? Jo. Takže 3, 2, 1, start! Takže takhle to bude napínavější, protože tyhle ty stroje jsou víc na dopadní.